Ahoj, lidi, zdraví vás Pataloc, a jsem tu sou. Matým. Jo, vítám vás u videa, teď se spadnu, ups. A vítám vás u prvního videa ze Skyblocku. A jak vidíte, tak Skyblock máme rozehraný. Ano. No. Tady máme nějakou spawnovací plošinku, aby se nám nespawnovali mobové, aby jsme neměli nějaké problémy. Nějakýho sněhuláka, bohužel se tady nespawnoval, nedělal sníh. Jak já víte, sněhulák koukal. Udáčku, a tam jde zombie. Hele, on skákal do mého rytmu. Tak skladování creeperů nechci. Nechci skladování ani jednoho creepera. A všech nám to vypopli. A ještě po mně jde Enderman. Takže bohužel zkrat to asi nestihnu, ale teďka jsme nějaký gunpowdery a nějaký chyby. Bohužel žádný rotom flash nepadnou. Vždycky. Tady jak vidíte, tak tady máme nějaké maso. Vy se budete divit, kde jsme ho sebrali a to jo. My jsme ho sebrali z jednoho warpu. Tady je farma, warp farma. A tam si můžeme prostě brát... Proč spadnou? Co? Proč jsi spadl? Dobrý, ale věci jsou nahoře. Aha, to ne, co? Všechny, tak počkej, tak. Mě můžeš vrátit. Stihnul jsem se portnout nahoru. Tady je... Ale nějakou velkou. Když já dám schodal, že ty... Vidíte, tak v chatu mám nějaký... A to je to, ale teď stejně nevzkoučila. To je nápis, který jakoby označuje, co to označuje, kolik máme peněz, tady jsou i peníze, kterýma se může platit tady všeleká, když něco uděláme, takže třeba když zničíme lávu, tak si můžeme koupit a zpátky pokračovat, můžeme zničit obsidian, ale co s tím neděláte? Máte obsidian, nebo máte obsidian prostě na skyblocku a ten vám tam kazí. No, bohužel první video se nám nějak záhadně smazalo, ne, ale nevadí, tak ho natáčíme znova. Tentokrát bez Konráda, tady byl, ale se tady ne. A tady jdeme zabít oby, tady to bude docela to. To jsme udělali v tom předtím, když jsme natáčeli, jsme tady postavili plošinku, který jsme spolnili mobové, aby jsme měli už připraveno na trapku. Máš jakoukoliv žádný nemo? Ne, nějakou trapku. A máme tady melouny a pumpkiny dva, to jsou docela hodně někdy. Před videem jsme trošku utěžili. Vypadáš jako ježek. Určitě. Nevadí. Můžeš to trošku pozdravej. Jo, ty přemýšlíš trávu na nějaký mosta, nějaký ty zvířata, jo? Pozdravej, jestli oni dva pozdravej, nevím. Mohli bysme jít zase zabít nějaký ty. A ještě nějaký kostel, jsem se tady opravil. Co bychom tak mohli udělat tady, jo, uložíme tady věc nějaký, a zase tady něco spavnulo, ono je to docela rychlý, co divím, když tam třeba chvilku nekoukáte, potom se tam otočíte, a tak tam je hrozně moc monster, tady máme
chudáčka, zabijte tam jeden jiný. Na to bylo někdo si natáčeli, my jsme tady měli nehorázně moc monster. Nebo to bylo v natáčení, nevím. Ne, si to bylo na začátku. Ale vím, že před natáčením jsme tam taky měli hodně monster. Ale já se zase děkuji. Sugar cane tady dost. Tak jo, mohli bychom opravit ty díry. Škoda, že jsme natáčeli. To je Enderman? Ne, to není Enderman. To je tam díra. To jsem vypadal. Krumpáš, ten bohužel nemám. Měl jsem ale na těšení kokosolu. Tak si uděláme na Zase jsme se na chvilku otočili a už tam jsou další creepery. A bouchne to. A naštěstí to nic nepoškodilo, takže máme štěstí. Docela. A dostali jsme nějaký gunpowder. Ten se dá prodávat v shopu. To se nevím, jestli jsem přidal, ale je tady i shop. No, jsem říkal. My jsme tam jako by jsme to přišli, nic se nestalo, ale pak jsem přišel. Dáte ty třeba i tyhle ty itemy. Tenhle díl to ještě nebude. Ale tenhle díl spíš ne. Tak ale ještě nějaký sníh. To se docela hodí, takže... Co dál můžeme udělat? Jo, zatím maty, co dělat zatím ty maty? No, tady jsem postavil takhle zvědě dýně, aby se nám tam nespawnoval na cestě, tak... Máš tam marké? To se docela hodí někdy. Nebo okruku. Tady je. A hned přepovedeš a on nám snípnul sněhulák. To je nemilé. A máme tady dostatek sněhu, takže můžeme udělat sněhuláky. To je taky dobrý. Takže... Máme tady luk. Proč se nám tady ta, ta kráva nechce před to? Protože máte blbou se taky. Tam se sem.
uděláme dalšího sněhuláka. Uděláme jsme tady pumpkiny někde. Dělala jsem je sem, někam. Jsou tady pumpkiny. Tady nejsou. Ty jsi všichni spotřeboval. Tak mi dej jeden. Já nemám. Ježiši, ty jsi všichni spotřeboval. Ne. Tak kde jsou? Tak kde jsou všechny pumpkiny? Tady je jeden. Tak mi odej, bude se hodit. Nemám. Nedělej. Hodil před sebe. Nevím, nemám. Netuším. Dělej, hoď mi ten pumpkin. Nemám, jsou na cestě. Ach jo. To vyroste. Tak jo. To jsem chtěl udělat mojího sněhuláka, takže asi ho neuděláme. Ale můžu si to připravit, jsme si vlastně, hej. Až to vyroste, tak to budeš mít. Já jsem se měl víc tří bloky, takže jsem dal ještě dva bloky. Dvakrát bloky. Dvakrát dva bloky. Jeden, jeden, dva. A sem až nad to dáme. Aby si mohli stavět sněhuláci ostatní. No, to tady stavět zase sněhuláky nebude moc, protože pokud chcípnou, tak jo. A tady nám vyrostl šukr, který jako skvíme. Bude se hodit. Trávu tam zatím nemáme. Mohl bych sem zkusit nějak udělat ještě trávu, že bych sem dal vodu. Máme tady vodu, máme. Tak to zkoušíme. Hele, sněhulák. Jo? On vyrost. Ty to tam dal? Jo. To je pumpkin nebo pumpkin děkofletem? To by naštalo. To je ten svícený. O to, co jsme přišli, ale nevím. Jenom jedna torta. To byl diamant, tak to bylo. Ne, a to se musí dělat s podsvícenou, ne? Bože, ne, to se může dělat i s normální. To je jedno, tak. Ach jo, blbý je, že sněží. Pan Hula. Tohle se si nevšim ještě. To se dělá Konrádu, nevím. A se pozdravěj. Vadí. Takže se tady asi nic nespomne, to je. Protože je to na nic. A ty jsi tady nezasadil saplink. Tak já to vezmu. Máš dřevo nějaký? Co by jsme udělali plošinu na strom? To by bylo zase špatný. Jako druhý patro? No, ne jako druhý patro, ale že tady prostě uděláme, mám se spadnout. Tak si přinešli. Tady třeba uděláme cestu a tam bude dům. Takže máme dvakrát to, tak uděláme schválně. Tak uděláme schválně, kdybychom náhodou omylem kopli a ono tam nebyl blok, tak aby jsme se... Nebo aby tam prostě byl blok, aby jsme se zachytli. Tak tady třeba uděláme někde plošinku, nebo takhle, jenom tady a jej, tady jsme, tady toto uděláme nějakou menší plošinku, aby to nebyl dost tak mega barák jako na tom předešlém servu a doděláme plošinku a asi skončíme video, to bude dobrý na ještě 14-15 minut, to určitě bude. Tak jo, já tady udělám tu plošinku. Ach jo, já nemám cobblestone, to je taková spotřeba. A příštím díle zase musím natěžit na příštím díle. Protože nemáme další stacky cobblestone, no zase jsme o něm přišli záhadou. Se bude měnit i podlaha. Tak. To je byla plošinka a...
asi tady ukončíme video. Ukončíme ho. Mhm. Já si myslím, že bylo dostatečně dlouhý. Tak pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě nějaký ten odběr. A v komentářích do toho se hodíme, nevím, já nevím totiž, co mám natáčet. Jako, Minecraft už je zase tak moc nebaví, ale Skyblock klidně nějak jako začal bavit, takže možná budou nějaký tety. Jo, takže já se s vámi loučím a čau. Čau, sík.